Prosím o pozornost. V rámci kvot vydaných organizací SAPUR hledáme do superkorektní pohádky Sněhuro a sedmero osob menšího vzrůstu, muže majícího rádo muže a osobu, která bude žít jenom, když nebude mít jinou možnost. Dostavte se do nejvyššího patra místního věžáku v pátek 15. Hej, to barevnovlasího už asi našli. S tím budu potřebovat pomoct. Červená, tam tak, růžová, taky společně. Tak Alexi, řekněte nám něco o sobě. No a se dneska chystám zabít a tam jsem chtěla, aby to někdo věděl. Hned po škole budu skočit z mostu. Ve jakém patře? Posledním. Je to okno otevřít? Put that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Tested by the potion, loving this devotion. Neznáme by se od někud. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time. Co se vám na tom jako nelíbí? Tatínek vám vyhlásí válku. If you switching up, I might have to switch a little face up. Right hand to the gavel, either way I'm getting caked up. The same pretty boy, what you made. Jaký je vlastně tvůj názor na kytičkou komunitu? Máme ráda kytky stejně jako komunitu. Mrtvé a svázané. Zrcadelko, zrcadelko. Super, tak já ti přinesu svazek růží. Zrcadelko, zrcadelko. Tohle mi do toho vůbec nesedí, proč tam prostě nemůžu říct zrcadlo, zrcadlo? To tvůj mozek nesedí k tvému obličeji. Co? Taková neslýchanost. Co to jako má být? Ty barvy se k sobě vůbec nehodí. No tahle je taky úplně hrozná. Mně střelí. Není divu, když máš na hlavě tohle. Jsi to prožral až na mozek. Prosím tě, přestaň si stížovat a už si to konečně obleč. Já si do toho aspoň navléknu, nepotřebuji velikost pro slony. Co jsi to řekl, ty začipárku? Co si to dovolíš, ty heterácká flundro? Dobrý, dobrý, dost. Nechte toho. Neumíš klepat, ty kretének šát? To je dobrá kočka. Ty nebyl kotlevej! Ty jsi mi sežral koblížek! Já... Ty jsi mi sežral koblížek! Jo, ty no! Ty jsi mi sežral koblížek! Jako nepokojí! Ty se do toho montuješ! Nebudeš se do toho montovat, nebudeš skole! Hej, mě ty špeklo! Sete s tím sám! Stejně nejsi gej, tak nevím, co tady předvádíš. Against nation, what a mistake, great tribulation.